legendarni. Pánové, máme anketu, můžeme se vás na něco zeptat? No jasně. Co říkáte na reálnou sebeobranu? Určitě dobrá věc, když to někdo umí, přesně. A vy to umíte? Ne. Ani nic? No tak něco málo. To je, jak to je, uteč? No nejlepší. To je totovní utic, ne? Vyhnout se konfliktu, jo. Vyhnout se konfliktu, pokud možno. Když můžu zdrhnout, když se musím zapojovat, tak být co nejvíc destruktivní a pak rychle vypadnout. Přesně tak. A víte to, že to funguje trošku ještě jinak? Nevíte. A proto jsme tady my. Super. My jsme vás proškolili. Když vás to bude zajímat, tak vás velice rádi uvítáme. Tak jo, díky za nabídku. A my jdeme dál. Máme anketu. Pejte si. Co nám řeknete na reálnou sebeobranu? Tak to je záludná. Záludná. Bránil byste se? Ne. Ne. Z jakého důvodu? Byste se nechal zbít? To nevím, jestli bych se nechal zbít, ale záleží, jaký by byl samozřejmě útočný. No většinou jsou to grázlové, jsou útoční, bezkompromisní, dupou po hlavách a tak dále. Těžko říct, že jo. Nikdy jsem se s tím jakoby nesetkal. Samozřejmě asi člověk by se nějak jakoby bránil, ale těžko říct, jestli by se jako dokázal bránit. Proč? Jako když se zeptáme tady soba, tak se zeptáme soba, jestli nám nebo reálné sebeobrany. Sobe, slyšíš mě? No. Co říkáš na slovo reálná sebeobrana? No tak to asi bude vypovídat něco o tom, že spíš o pouličních bitkách a takhle, ne? Jakoby o tom, co se fakt spíš jakoby děje, než jakoby o nějaký teorii, ne? No takhle bych to řekl. Každý má jiný názor, ale my jsme tady proto, aby jsme to všechno sobě uskutečnili. Máme tady takovou krásnou věc a to je reálná sebeobrana. Už tak přijď a my tě naučíme, jak máš házet kopitama. Já už tak nějak umím trošku. To je já dobře. Jsem dělal přes 9 let to, klub azijských bojových umění a Jablonec. No, tak to tě chci vidět u mě, abys nám to ukázal. Ale už dlouho jsem to nedělal. To nevadí, to já taky ne. Čau. Chceme se zeptat, co říkáte na slovo reálná sebeobrana? Já vůbec nevím, co si o tom mám představit s tím pojmem. Přesně to je, proto jsme tady, protože vidíte, že populace neví, co je reálná sebeobrana. A nic vás nenapadá, co pod tím by mohlo být? Tak reálná, asi jak se mám opravdu bránit, když mě potká něco špatného. Bojíte se po cestách? Máte strach někdy? A čeho se bojíte? Někdo připadne třeba. A co byste dělal? Co by dělala? Nevím. Nechcete, asi bych se bránila. A nechcete to vědět, co máte dělat? Já se na to podívám. Mrkněte se na to, jsou to informace. Nikam nemusíte docházet, nemusíte nic řešit, to je jenom takové ty populační věci. Pro děti nevzala. O 4 let, jo? Taky no. A jak se mi brání 4 let? Útěkem, koukáním se okolo, nebýt zaměřený jednolitě na nějakou cestičku a nevnímat okolí a tak dále. To se dětem už říká, to má dělat i dospělé, ale děti na tohle jsou chytlavější. Všímavější než dospělý. Dospělý telefon a cesta, tam, dobrý, jdeme, když auto zraz. Tak já se na to mrknu. Mrkněte se díky. Na to. Za málo, vidíte se. Už, konečně. Tak, o, reálná sebeobrana. Ty nám možná něco řekneš, protože holky jsou stejně tak jako tady tenhle. Já jsem chodila na karate. Jel jsi na karate? Jo. A umí se ubránit teda? Tak to nevím. A jak to, že to nevíš, když jsi jel na karate? Takže jsem chodila hodně dávno. A to je co? Před 50 lety, ne? Asi před 5 lety. Před 5 lety? 6. Děvčata, si myslím, že informace, které jsou nezaplacení, jsou na téhle vizitce. Oh my gosh. Oh my god. Když si myslím, že se jakože uzraním se, já se nevím, že mě to mečí. No ne, já jsem udělala tady box, takže já si myslím, že bych to mohla. Proti takovým malým? Možná jo, ale oni jsou proškolený mnou, to znamená, že i takový malej dokáže velký peklo. Ale představ si chlapa dospělýho, co je na mě. Já bych utekla. Právě. A když nemůžete utéct, co budete dělat? Žvát. Kousek. Žvát, aby nás slyšeli třeba opamat. A myslíte, že vám někdo pomůže v dnešní době? Ne. Nevím, asi ne. Která sama bude komunikovat? Co potřebujete? Máme anketu. A ptáme se lidí, co říkají na slova reálná sebeobrana. Jakže? Reálná sebeobrana. Umíte se bránit? Ne. Máte strach po ulici? No jak kdy? Jak kdy? Co byste dělala, kdyby třeba takovýhle fešák nějaký? Tady kamerama neví. Takovýhle fešák na vás autočí. Tak bych se smála. No, tě po hlavu menší.
A co to znamená? Že tě podceňujou, jsi malinký ještě, ale když vyrosteš, tak tě nebudou, neboj. My jsme tady proto, aby jsme objasňovali, co je reálná sebeobrana. To znamená, kdyby vás zajímaly informace, co a jak, tak jsme tady proto, my jsme 20 let na tom. No, to jsme jo? Mír se krásně a my frčíme dál. Děkuju. Za málo. Máme anketu takovou. Děkuji. Ano, prosím. Chceme se zeptat, co říkáte na slovo sebeobrana. Reálná sebeobrana. Sebeobrana. Velice nutné. Velice nutné, to vidíte jako. Ano. A umíte se bránit? Umím. A jak byste se bránil třeba proti... Utek bych. Utekl byste, super. Ano. Tak vy jste někdy chodil na nějaký box nebo něco? Ne. Vůbec nic? Ne. OK, tak já vám tady dám profesionální školení reálné sebeobrany. Jste velice láska. Taky. Nashledanou. Mějte se, nashledanou. Děkuji. A takhle to chodí a tady zbrzdíme třeba pána tady. Ano. Můžeme vás zbrzdit na chvilku. Zbrzdit můžete, no. Máme tady anketu, ptáme se lidí, co říkají na dvě slova. Reálná sebeobrana. Jak to berete, když se řekne reálná sebeobrana? Tak že to, že napadnou mě různý bojové sporty a podobně, ale... A víte to, že reálná sebeobrana není sport? A mě napadly ty sporty, no různý, jako nějaký karate, judo a takovýhle mě napadlo. Jasný. Tak já vás tady poprosím, vemte si vizitku a podívejte se, co je reálná sebeobrana. Děkujem. Taky, mějte se. Dobrý den, dámy, můžeme vás oslovit. Nechcete, jo? Ale vy nevíte, o to přicházíte. A takhle to chodí s lidmi, protože někteří se stydí, někteří prostě... Já nevím, jak bych to vzal, no, někteří lidi prostě nemají rádi asi, když se s nima mluví. Ale myslím, že to je normální, ne? Mluví s lidmi. Kde jen, pane? Máme anketu. Co potřebujete vidět? Co říkáte na slovo reálná sebeobrana? Reál sebeobrana? Ano. No to jsem provozoval do těch 70 let. A pak už to nešlo, ne? To ne, pak jsem dostal předržku a tím to končilo. Jo, takhle. Tak děkujeme, tady mám vizitku a podívejte se, jak vypadá moderní sebeobrana reálná v roce 2018. Jo, tak to je na čem? Jak to myslíte na čem? Jo, je to je školení a kde to je? Je to prosím vás ve Vršovicích, je to i v Mnichovicích, je to v Klánovicích. Kde je ve Vršovicích? Ve Vršovicích, na Ruské ulici, Praha. Ruská 60. Jo, já bydlím na Vinohradskou nemocnici. No vidíte, to máte kousek, přijďte se podívat. Jo, tam se dozvíte nový vychytávky, jak to vlastně teď funguje. Pak rovnou mě šoupnete na bolsa. No, jasný tě kousek. Děkujeme. Mějte se na stres. Dobrý den, pojďte za náma, vy se tak krásně usmíváte. Já jsem vás viděla, proto se na vás usmívám, to je super, protože se tvářím vlídně. Tak to je konečně někdo. My máme anketu i, co říkáte na reálnou sebeobranu. Reálnou? Jako slovo, když se řekne reálná sebeobrana, že každý to bere vždycky. Ježišmarja, já se nechci prát, ale to přece není obraní, ale... No, jako když už vám dává někdo při zubu, tak už to jako neřešíte, jestli teda je to reálná sebeobrana nebo není. Prostě a umíte se bránit? Neumím. A chtěla byste? Chtěla. Díky. Mějte se, uvidíme se. Tuhle jsme no. Se nám dostalo zrovna ve barech, že jsme z termálu večer z nějaký akce. No. Z hospody se vyrojili dvě individua. My jsme říkali, no a co teď, jo? Jsou vádí. Doufat, že přes, se dostanou. A to je přesně, no, proto jsme tady. A co no. Teď, co máme s tím dělat? No. My to už děláme přes 20 let a no. Víme, co byli a jste dobrý, byli jste sami. Děkujeme. Mějte se taky, nastav. No někdy se líbíme, někdy se prostě nelíbíme. No tak je to po každý jinak. Dobrý den, můžeme vás zastavit. Máme anketu a ptáme se takhle veřejnosti, co říkáte na slova reálná sebeobrana. Sebeobrana? A reálná. Jsi mohla obránit. A umíte se bránit? Umím. Umíte? Umím. Tak to je super, tak já vám dám vizitku a kdybyste chtěla ještě něco proškolit, tak máme pobočky a můžete se přijít podívat, jak to funguje to v roce 2018. Mějte se, nashle. Super, vidíme chlapa, tak se ho zeptáme, co je reálná sebeobrana? Jo, když jsem chodil na nějaký Wing Chun. Jo, a už ne? Už ne, už dlouho ne, 15 let, 20 let. A škoda, je to škoda nebo ne? Jo, tak kdybych tomu pokračoval, bylo by to zajímavé. Super, díky. Kdyby náhodou vás to zajímalo. Super, tak jo, a co děláte přesně? My děláme kung fu a reálnou sebeobranu přes 22 duš. No, to zní dobře, ráda, tak díky. Mějte se. Taky, nashle.
A jdeme dál obtěžovat populaci na veletrží. Budeme se ptát, a to má kola jako moje pěsti. Tady si zeptáme pořád na tomu. Máme anketu. Říká teda slova reálná sebou brána. Je to hustý. Umíte se bránit? Určitě. Určitě? Doufáme, že jo. Už vás někdo napadl někdy? Napadlo něco docela, já nevím, asi nespíš. Asi nespíš. A už jste dostal pěstí pořád? Jo, to A už jste rozdal? To taky no. Takže víte, co je reálná seborona? Kdyby vás zajímalo více věcí, tak my tady obtěžujeme populaci a ptáme se vlastně na ty... Ale paní kolegyně je součástí ozbrojených sil České republiky, takže si myslím, že o tom něco ví. Tak to je super. Tak to my se jdeme zeptat tady vedle. Co nám povíte o reálné seborně? Budete mít vteřinku. Nevím, jak co mám to říct vůbec. Tak slovo reálná sebeobrana, jak byste to popsala? Nevím, asi když někdo napadne, tak se ubránit. A jak byste se bránila, kdyby vás někdo napadl? Nevím. A my víme. To by záleželo asi na útoku. Na útoku. No většinou to je rychlý, jasný a vteřinový. Ale proto jsme tady my a přijďte za náma se podívat. Jo, přijdu určitě, já jsem chodila chvíli na krach magu, takže se mě to jako zajímá. Tak uvidíte, my jsme trošku modernější. Ano, tam ta brána? Ne, jenom tady ta a pak tady ta z boku. A takhle to prostě funguje, někdo prostě ví, někdo prostě neví. Tak my se na vás těšíme. Tak jo, díky. Mějte se. Nechcete? Tak to zkusíme tady vyrušit. Máme anketu, potřebujeme pár takových informací. Tady nás vůbec nevnímá slečna. A kdyby šlo o sebeobranu, tak by nás volala nakonec. No, tak to prostě je s lidmi. Oni prostě nechtějí komunikovat. Co se stydí, nebo ne? Ne, nevím, co chcete. Já mám stanek, jdu a poštětám. Jo. No, jste kungfu, to znamená, že chcete mě říct, že za 2 minuty mě položíte na zem a mě zlomíte 3 žebry. Já to... Ne. Mě jenom nás zajímá názor populace. Co říkáte na 2 slova? Reálná sebeobrana. Reálná sebeobrana. Mám vám říct, co si myslím, že to no. Je. A to je přes... Umět no. Efektivně jako rozmyslet okamžitě, co vám může zachránit kůže. Super. Tak to teď jsme slyšeli poprvé tady něco smysluplného. Ano, vy se umíte bránit? Těžko říct. Těžko říct, že nevíte, kdo máte na puti. Sebou. To znamená, že jsou lidi, si myslíte, že jako nejsou jako nebezpeční a můžou si jevit jako velice nebezpeční a úplně naopak se můžou taky stát. Tak, a co byste doporučovala populaci? Se naučit kumfu. Slyšíte to, jo? Naučit se kumfu. No, já myslím, že jako člověk, který... Ale myslím, že i člověk, který hodně ví, například má jako... Je pořád ve stejným nebezpečí. No, protože to také neznamená, že když bude reální hrozba, že ten jeho mozek nebo její mozek se hned napojí na co má dělat. Že může také stoupnout, může také jako... Přesně. Nevědět jako co dělat. Tak myslím, že i člověk, který zná aikido nebo kung fu nebo judo, může jako si říct, dostala jsem se do situace, kde na jednu jsem fakt nevěděl jako co dělat. Jasně, že můžete také utečit na každého. Přesně. Protože se ptá na něco a... Píš. No přesně tak. Jasně. Protože nevíte, jsou lidi, kteří vypadají divně a jenom vypadají tak. Bohužel to tak je. A co byste doporučila populaci? Já nic. Učit se nebo zjišťovat informace nebo se na to vykašlat a třeba to přijde nebo se ubrání nebo ne? Já myslím, že přesně tak. že člověk jako jestli žije s tím, že má strach, neustále, že něco na něho spadne, nemůže někdo se mu jako vyhožovat a tak nebude mít žádný jako hodnotný život, protože jenom se bojí. Jasně. Je jako, jo, je ovladen jako strachem, tak bude všechno dělat a bude mít jako v tašce malý nožík, může mít spray, může být, já nevím co, může ovládat jako nějaké jako bojové umění, ale myslím, že bojové umění by měl ovládat člověk, který fakt jako má radost z toho, že se překoná jako tělo, že mysl a tak. Nejenom, že jo, bojím se, ale jako znám tohle, tak umím se bránit a přežiju. Super. Jo, já si myslím, že život o tom není, tak já myslím, že to je
to je jako životní umění jako kung fu například. Tak děkujeme za návod. Říkám kung fu, vy máte kung fu napsanou, ale jako cokoliv takhle. Jestli jako to děláte jenom, abyste měli pocit, že jako vy jste mistr, protože jako můžete nakopnout zadek všem, ok, je to zajímavý, ale stejně, a to není pravda, že mistr kung fu, jestli dostane kulku do hlavy, jako tak, už tak, není mistr kung fu. Přesně tak, byl. A to je přesně ono, proč se dotazujeme takhle veřejnosti, co si myslí o reálné sebeobraně nebo o nějakém sportu, kung fu a tak dále. My vám děkujeme, mějte se. A takhle to vypadá, ale já mám zase telefonát, je to furt dokola.